Před začátkem první kouzelnické války v Británii panovala hustá atmosféra a o život se bál téměř každý kouzelník. Kdy ale válka vypukla naplno a kdo zpomalil postup pána zla, když bylo ministerstvo kouzel v jeho rukou? Pokud jste neviděli první díl o první kouzelnické válce, najdete odkaz na něj v popisku. Tom Riddle byl při své druhé žádosti o pozici učitele obrany proti černé magii překvapen, že na místě ředitele narazil na Brumbála a nepotěšilo ho ani zamítnutí jeho žádosti. Ve skutečnosti ale Voldemort spíš než po nových následovnících, které by mohl mezi studenty rekrutovat, toužil po schránce pro Viteál. Už se mu povedlo ho udělat z přívěšku Salazára z Myozela, pohárku Helgi z Mrzimoru a i z diadému Roveny z Avraspáru. Zbýval mu tak poslední ze čtyř bradavických zakladatelů. Godric Nebelvír. Chtěl využít jeho meč jako schránku pro svůj další Viteál, ale ten se mu nepodařilo získat. Co se mu ale podařilo, bylo zakletí pozice učitele obrany proti černé magii, kterou on sám nezískal. Každý rok se tak s učitelem tohoto předmětu stalo něco, co mu znemožnilo ve výuce pokračovat v dalším roce. Takováto nesouvislost ve výuce důležitého předmětu a také fakt, že ho nikdo po pár letech vlastně ani vyučovat nechtěl, způsobila, že generace mladých kouzelníků měla znalosti v obraně proti černé magii slabší, než by jinak mohla mít. Dovolte mi, abych vám představil nového učitele obrany proti černé magii. My se ale vrátíme z bradavic zase do dění ve společnosti, kde v roce 1968 odešel z pozice první mudlorozený ministr kouzel. Tedy spíše mělo se za to, že ho otrávil Abraxas Malfoy za jeho postoj k mudlům, ale pravdu nikdo neví. Jeho náhrada Eugenie Jenkinsová byla stejně jako on spíše liberální, co se týkalo postoje k mudlům a jiným sociálním záležitostem. Motáci se tak rozhodli začít protestovat za svá práva, ale to se nelíbilo řadě čistokrevných rodin, které se proti těmto aktivitám bouřily. Situaci nepomohlo ani fakt, že následovně začala protestovat i řada dalších menšin. Velké množství čistokrevných kouzelníků, kteří cítili, že jejich čistokrevnost ohrožena, se tak rozhodlo přidat k pánovi zla a ti, kteří se rozhodli nebýt tak radikálního, alespoň plně podporovali. A nyní je čas, abyste se vyslovili. Netrvalo tak dlouho a situace ve Velké Británii byla na spadnutí. Za začátek první kouzelnické války můžeme považovat rok 1970, kdy se Voldemort veřejně prohlásil za pána zla a spolu se svými následovníky začal páchat po celé Británii řadu hrůzných činů. Byla také vyhlášena válka ministerstvu kouzel, které chtěl Voldemort svrhnout a nahradit ho svým režimem s nadvládou čistokrevných kouzelníků. V tom by nebylo místo pro mudly a ani pro mudlorozené, které chtěl pán zla masivně vyhlazovat nebo uvést do absolutního otroctví. Nejednalo se ale jen o slova a následovaly i činy. Voldemortovi stoupenci, především pak obři, páchali násilí na mudlech, ať už pro vlastní zábavu nebo pro rozpoutání ještě většího chaosu. Zakrývání útoků, bojování proti ním nebo starání se o zraněné zabíralo ministerstvu víc a víc času. Tím rostlo sebevědomí smrtijedům, kteří začali otevřeně mučit a občas i zabíjet mudlorozené kouzelníky nebo čaroděje, kteří se jim odvážili postavit do cesty. Při téměř každém vraždění se pak v oblacích objevilo znamení zla, kterého se tak začali téměř všichni kouzelníci obávat. I když se k Voldemortovi přidali téměř všechny čistokrevné rodiny, tak i na některé z nich bylo jeho chování moc. Například Walburga a Orion Blackovi vzhledem ke svému smýšlení o čistotě krve nejprve podporovali pána zla. Ještě aby taky ne, když se kvůli zachování čistého rodokmenu dokonce brali mezi sebou. Ale když viděli, čeho jsou až smrtjedi schopni se dopustit na mudlech, tak se rozhodli přestat je podporovat. Smrtjedi ale zdaleka nemířili svou aktivitu jen na mudly. Řada z nich se dostala také na významná místa na ministerstvu kouzel, kde se pokoušeli ještě více rozvracet stabilitu této instituce. K tomu kromě sebe samých používali také výhrušky ostatním zaměstnancům a v jejich arzenálu nechyběla ani kletba Imperius. Velkou síť špehů na ministerstvu kouzel se podařilo vytvořit Augustu Rockwoodovi z odboru záhad a k výhruškám byl často používán Fenrir Šedohřbet. Rozpad tím, že vám právě tento vlkodlak pokouše děti, byla v řadě případů dostatečná, ale kde ani to nestačilo, bylo potřeba zakročit jinak. Voldemortovi stoupenci řadu kouzelníků zavraždili a pozadu nezůstal ani sám pán zla. Ten se ale vydával jen za těmi, které považoval za mocné natolik, že by je nemuseli porazit jeho stoupenci, anebo pro něj byli jinak důležití. Jeho hůlkou zemřeli ale i tak stovky kouzelníků a situace v celé Británii se významně zhoršila, protože i přes přípravu na válku to vypadalo, že ministerstvo ztrácí kontrolu nad současným stavem každý den víc a víc. Situaci nepomohlo ani fakt, že Voldemort se v očích většiny kouzelníků v Británii vyhoupl na mocnějšího černokněžníka, než kterým byl Gellert Grindelwald.
Bylo tak třeba zakročit a role vůdce odboje se tak vzhledem k situaci na ministerstvu ujal Albus Brumbál. Ten se rozhodl založit v roce 1971 Fénixův řád, který měl být jakýmsi ekvivalentem smrti jedů, akorát na straně dobra. Ministerstvo sice považovalo toto uskupení za rebelující, ale i přesto se k němu přidala řada i vysoce postavených zaměstnanců tohoto úřadu, jako například Alastair Moody, manželé Longbottomovi nebo Elphias Doge. Řád mezi své členy přijal ale i kontroverznější postavy, jako například Mundunguse Fletchera, který se připojil poté, co ho dostal Brumbál z problémů. V těch se Mundungus ocitl kvůli černému obchodu a znalosti z této profese se později ukázaly jako nadmíru užitečné. Mundungus Fletcher, pane Potre, váš velký obdivovatel. Řád spolu potřeboval nějak komunikovat a k tomuto účelu vymyslel Albus Brumbál nové použití patronova zaklínadla. To spočívalo v posílání zpráv přes patrony a kromě spolehlivosti samotného kouzla mělo ještě jednu výhodu. Drtivá většina smrtědů s Voldemortem v čele nebyla schopná vyčarovat patrona a proto ani nemohli takovou zprávu napodobit. Ministerstvo panu, minister kouzel, je mrtvý. I přes tuto a další snahu se pořád dařilo pánovi zla růst na síle a moci. Jediným ostrůvkem klidu se zdály být Bradavice, jejich ředitel, Albus Brian Wulfric Percival Brumbál, se zdál být tou jedinou osobou, které se Voldemort bál a z toho důvodu také nechal místo, kde se naučil magii nedotčené. Vy ale určitě nenechte nedotčené tlačítko odebírat, aby vám neuniklo žádné další video. Mimo školu čar a kouzel útoky nabíraly na síle a počet obětí sil zla rostl. Spousta lidí tak ze strachu přestala vyslovovat jméno tohoto černokněžníka a raději používala slova ten, jehož jméno nesmíme vyslovit. Voldemort. Voldemort. Úspěch strany zla umocňovala skutečnost, že Voldemort nebyl jen zlý, ale bohužel i inteligentní. Každý smrtijed znal tak identitu jen pár dalších smrtijedů a široké kouzelnické veřejnosti byla identita těchto kouzelníků co nejvíce zatajována. Kromě smrtijedů ale pro pána zla vykonávala úkoly i řada kouzelníků, která by se k němu běžně nepřidala. Kletba Imperius byla totiž během této doby velice populární a řada kouzelníků se stala její obětí. Například Mulciber se stal specialistou na toto zaklínadlo a spolu s dalšími smrtijedy a samotným Voldemortem se mu podařilo dostat pod vliv této kletby desítky kouzelníků. Já Katie znám, ta by neublížila ani mouše. Jestli to nesla profesoru Brumbálovi, nedělala to vědomně. Nešlo tak věřit už ani přátelům a rodině, pokud tedy vůbec kouzelníkům někdo takový zbyl. Zemřela totiž řada zdatných kouzelníků, jako například Robert McGonagall mladší, který se postavil do boje proti pánovi zla. Ani neaktivita ale nebyla zárukou bezpečí, protože když se někdo nevinný připletl do bojů Voldemortových přívrženců, tak jeho život ušetřen nebyl. Změny neprobíhaly jen v každodenním životě kouzelníků, ale i na ministerstvu. V roce 1975 byla Eugenie Jenkinsová nahrazena na pozici ministryně kouzel Haroldem Minchumem, který například umístil do Azkabanu větší množství smrtijedů. Z řadových úředníků pak poměrně vyčníval Bartémius Krk starší, který se dostal až na pozici vedoucího odboru pro uplatňování kouzelnických zákonů. Tyto a některé další personální změny sice komplikovaly postup smrtijedů, ale ti si i nadále drželi své výhodné postavení a to díky řadě nových posil, které se připojily. Byl to například Severus Snape, Lucius Malfoy, Sevlin, Antonín Dolohov, Rossier, Regulus Black, Rodolphus Rabastan a Bellatrix Lestrangeovi a řada dalších. Pravděpodobně na Snapeovu prosbu se Voldemort pokusil do svých řad zapojit i Lily Evansovou, která sice byla mudlorozená, ale její schopnosti tuto skutečnost dokázaly nějak vykompenzovat. Spolu s Lily byl osloven i James a jeho přátelé Sirius Black, Remus Lupin a Peter Pettigrew. Ty ale všichni odmítli, což pána zla udivovalo. Můj pane, na ten úkol se dobrovolně hlásím. Chci toho kluka zabít. Pubertové a Lily se naopak všichni přidali do Fénixova řádu a zanedlouho přišla na řadu i svatba Jamese a Lily. Útoky na členy řádu byly ale stále na denním pořádku a Sirius tak jednou musel uniknout hned třem smrtijedům, což se mu bravurně povedlo a jedinou stopou, kterou za sebou zanechal, bylo pár mudlů, který musela být vymazána paměť. Talentovaní kouzelníci jako Sirius ale nebyli jen v řadách řádu, ale i mezi následovníky pána zla. Voldemort se rozhodl si pod svá křídla vzít Severuse Snape a Bellatrix Lestrangeovou. Oba to byli mladí nadějní kouzelníci a sám největší černokněžníky zasvětil do tajů černé magie. U Bellatrix to vedlo k tomu, že si vyvinula až chorobný obdiv a lásku k pánovi zla, který ale žádný z jejich citů neopětoval. Jestli můžeme říct, že Voldemort vůbec někdy něco dobrého cítil, tak to mohla být aspoň jakási důvěra, protože svěřil Luciusi Malfoyovi svůj deník, který byl i vitriálem.
O tom ale neměl Lucius ani ponětí a myslel si, že jediným smyslem tohoto artefaktu je znovu otevření tajemné komnaty v Bradavicích. Jste všem kouzelníkům pro ostudu. A ani vám za to slušně neplatí. Proč se ale právě Lucius nestal Voldemortovou pravou rukou? Kdo jí byl a co všechno víme o věštbě, která zlomila průběh války? Pokud chcete pokračování, tak napište do komentáře jméno toho, o kom si myslíte, že byl nejvyšší rukou pána zla.